Vacenoviáci opět nesklamali, opět perfektně. Ano. Perfektně. Musím vás pochválit veřejně. Macky! Tady, podívej se, hele. Jsi vysoký, kurník, já musím na do vrchu. Mám vás vysadit nebo co? Dobré, děkuji. Ahojte. Já musím jít tam, abych to stihl, jak budu. Já musím utěkat tam do Predku. Do Predky! Půjď tady jdu ve školy! Převrytíř stavného řádu, červené sedví, bílé lírie a černé díry. Pamatujte si, hrad tento patřil od věku vrtíků z vrtíků a nikému jinému patřit nebude. Ovšem dle pohledu soudím, že to s dnešní oslavou nemyslíte opravdu vážně. Myslíme! Tak myslíte to vážně. A dle tohoto znamenitého moku, co mě tady někdo zebral, tady ho mám, soudím, že by to mohlo být i zábavné. Proto učiním kouzlo takového rozsahu, které smím učinit jednou za 100 let. Opakujte po mně. Znáte tady řeč teda, když jste zdaleka. Ano. Dobře. Jitrnice doprava, čaj doleva. Skřítkové kuchaři, vylezte z pelechu. Skřítkové kuchaři, vylezte z plechu. Až padnu na plech teprve. Pro dnešek vaříte a žádnou střechu. Pro dnešek vaříte a žádnou střechu. Chopte se náčení, uvařte guláš. Chopte se náčení, uvařte guláš. Máme dnes Silvestr, pěkně se odvaž. Máme dnes Silvestr, pěkně se odvaž. A kdo zná, pamatuje Franta hodně. Šupidu, raz, dva, tři, hejru, už se na tom pracuje. Šupidu, raz, dva, tři, hejru, už to všechno bublá. Všechno bublá. Takže vítejte cizáci a bavte se. A nevíme Kleopatru vaši. Místo, jdu. Máte koně teda, ani týma.
Já se taky políbám. Mám tě ho schovat? Trpaslíku. Já to schovám. Pozor. Svou nazbírám. Dobře víš, jaký mám cíl. Já ho zpívám, dál přežívám. Zdravím. Máš to, vole. Pojďme. Vítaj, bratře, vítaj. Dáš si čaju s rumem? To víš, že jo, to by asi dám, bratře. Já jsem takový, že ti naliju. To by bylo špatné, kdyby nedostal takového dobrého bratra. Lacenovského. Jak to vypadá s tebou? Vypadá to dobré. Víš to, že já se vždycky cítím dobré na této straně, takže to je fajn. A máš to pěkně i zamaskované.